Ahoj, já vás zdravím u nového videa a dneska to budou tipy na knížky. Budeme rádi, když nám dáte like, odběr nebo nějaký pěkný komentář, to nám s Bětuškou hodně pomůže. Mám tady těch knížek docela dost, tak já si myslím, že se můžeme vrhnout na to. Ukážu vám vždycky knížku, jsou to knížky z knihy Dobrovský a pak tam mám tři knížky, které jsem dostala na Vánoce, takže vám je taky ukážu. A jako první knížka je Andělské zamyšlení od Lorny Bainové. Vypadá takhle, je taková malinká. Andělé nás nabádají, abychom se každý den na chvíli zamysleli nad tím, že jsme duchovní bytosti, a naše myšlenky dávají životu tvar a barvu. Zastavme se a naslouchejme láskyplným radám těchto nebeských pomocníků. Vypadá takhle, je krásná. Můžu vám ukázat, jak vypadá vevnitř. Takové pěkné čtení, ono je z každé to. Ta je úplně úžasná. Tady tu teda mám novou, přišla mi dneska, tak se těším na její čtení. Ale mám tu i knížky, které už mám přečtený a dávám je sem jako knižní tip. Jinak doufám, že vám nevadí Bětuška v pozadí, ale bohužel jinak to nejde. Jako další knížku, tak jsem si vybrala Chvilku na léčení čaker. Cvičení a rady pro zdravé tělo i duši. Jenny Harding. Knížka vypadá takhle. A já miluju tady ty témata, jako jsou čakry, karty, taroty, různý to podvědomí a takový, tak to já mám ráda. Ať už chcete zvýšit pocity své duševní, fyzické či duchovní svobody, léčení čaker je klíč. Tato všeobecně přístupná kniha vysvětluje umístění a důležitost čaker a ukazuje, jak mohou být použity k dosažení lepšího zdraví, harmonie a štěstí. Objevíte rychlé a snadné způsoby, jak pracovat s těmito středobody energie. Tak na to se těším. Ta mi dneska taky přišla nová. Tak už se těším, až se do ní začtu. Popravdě už jsem neměla co číst. A teď byla akce v knihy Dobrovský 7 plus 1 zdarma. Tak jsem si vybrala. Takový normální přátelé knížku, to vypadá taky dobře. A je to asi, bych řekla, něco o Facebooku a tak. Nic takového jako dokonalý život neexistuje, jen dokonalá lež. Becca je dokonalá, má práci snů, milujícího manžela, roztomilou dcerku, krásný dům, dovolené tráví na exotických místech a ráda o tom informuje své přátele na sociálních sítích. Tak. A píšou tady, že je to působivý thriller ze současnosti o temné stránce sociálních sítí. To je pravda, protože jsou lidé, co dají na sociální sítě třeba diamantový prsten a ve finále ho má jenom pučený a vykládají, jak je jejich. Tak to je takový to, že se chcete pochlubit něčím na internetu a jenom to máte třeba pučený a vydáváte to za své, abyste prostě byli ti nejlepší. Nebo jak to říct. Jako další knížku, tak tu mám Tarot, jak číst tarotové karty a rozumět jejich poselství. Mám kamarádku nejlepší, která mi vykládá karty a umí to perfektně, teda vždycky to hodně vyjde. A tak přemýšlím, jestli to nedám spolu s těma andělskýma zamyšleníma, ale rozhodně si to ještě přečtu, protože jsem na to zvědavá a moc se na to těším. Kniha vás provede fascinujícím světem tarotových karet, poskytne vám podrobný návod, jak karty chápat. Objevíte, jak vybrat ten správný balíček, interpretovat všech 22 karet velké arkány, stanovit svou kartu podle data narození a prodaný rok. Rozumět čtyřem barvám malé arkány, a interpretovat jejich 56 karet. Vypadá moc hezky, aspoň dovnitř, no. Je, tam ještě něco bylo, osmička mečů.
A vysvětlení, klíčová slova, omezení, nejistota, uvěznění. Tak to chce, abych si koupila karty. A tady, aha, pro každého, kabala pro každého, tantra, tarot. Jo, tady je vydání, který vlastně odhalte kouzlo ezoteriky, což je úplně super. Numerologie mě taky hodně zajímá, tu dělá kamarádka, ale dozvěděla jsem se to teprve nedávno, tak k té bych taky chtěla zajít, protože my máme s přítelem takové zajímavé datumy narození. On je 3.3.1989 a já 13.3.1987. A už když jsem byla u kamošky, u kartářky, a byla jsem ještě u jiné kartářky, tak mi říkala, že jsme si souzení, že prostě se k sobě úplně hodíme, že jsme se hledali a jsme se našli. Takže jsem za to ráda, doufám, že to tak bude do budoucna. A moc hezké to je. A napsal to Kim Arnold. Pěkná knížka. Takže takhle. No a ještě chvíli zůstaneme u té ezoteriky, u toho tarotu a tak. A tak jsem si vysnila a jsem si objednala knihu Odpojte se. Jednoduchý průvodce meditací. Napsal to Debra Goldstein. Sius Jalov Schwarz. Jak se to čte? Takže tady. A je to krásná knížka o meditaci. Meditace pomáhá najít klid a životní rovnováhu. Lepší knihu o meditaci si nelze ani představit. Motivující jednoduchý návod, stručně doložený lékařskými výzkumy a velmi věrohodný. Podíváme se dovnitř, co se taky těším, až se začnu číst, protože to vypadá dobře. Jo, tam jsou cviky. Meditace v chůzi. Můžete tuto meditaci provádět v botách, bez podpatků, ponožkách nebo ideálně bosí. Krok číslo 1, vstaňte. Krok číslo 2, udělejte to. Super. A meditace mimochodem taky pomáhá k tomu, abyste si vysnili svá přání, protože čím víc budete meditovat, tím víc budete mít tu mysl nabuzenou. A když si budete správně přát, tak se vám to splní. A jsou i různé meditační knížky, takže taky super. Tak jsem si koupila takovou komediální knížku, spíš na pobavení a myslím si, že to bude za 2-3 večery přečtené. A jmenuje se to Otevřená zpověď rodiny Prudilů, Daniela Kantorová. Myslím, že to bude od české autorky. A je takhle to vypadá. A je to autentická zpověď matky v krizi. Prudilovi přicházejí na scénu a bude to ostrý. Tak na to se těším. Tady píšou, že mateřství je jako okurka v cheeseburgeru. Někomu přijde jako skvělá ingredience k oživení chuti a někdo to prostě nedá. A se vztahy je to asi jako s jeho efektem. Vrátí se ti to v plný palbě. Ty jo, tak na to se těším. Mám jako takovýhle knížky moc ráda. Ráda takovýhle knížky čtu. Jako další knížku, tak jsem si objednala juice. Jsou to zeleninové a ovocné šťávy pro zdraví. Já mám ráda smutíčka a mám smoothie maker a chtěla bych si dělat zdravé recepty, ale bohužel kolikrát nevím, jaký si mám dělat, anebo nebaví mě takový to a házet to tam podle chutí. Jo, protože to vám moc vitaminů nedá, když si to tam budete házet podle chutí, mělo by to mít nějakou úroveň a vědět, co, o která potravina obsahuje, abyste měli v sobě vlákninu a všechno možného, jo. A jak se cítit dobře, co si udělat na to, abyste měli lepší energii, jak se zbavit stresu. Jsou tam takhle krásné malby, no, fotky, pardon. Takže to bude super. Rosemary Fergusonová. 100 osvěžujících receptů, což je úplně super. 100 receptů to neuděláte ani za rok kolikrát. Ale je to super. Pak jsem dostala na Vánoce knížku od Ivy Trhoňové. Ruce v mouce. Domácí pečivo s kváskem i droždím. Já jsem se v té covidové době naučila pít chleba. A strašně mi to chytlo a pečivo furt. Teď jsem si koupila hrnec z dedry, ve kterým ten chleba peču.
A ten jste mohli vidět, jak dělám na mém videu, když tak vám dám proklik nahoru na to video, jak se peče chleba. A není tam jenom chleba, jsou tam housky, a i různé bulky, takhle, jo. Nebo i sladké, jako třeba sladký chléb a tak, tady máte chléb. A dobré je, že ten, kdo nemá rád pečení z kvásku a peče z kvasnice jako já mu ten kvásek nemusím, protože já jsem takový netrpělivý člověk. Já bych nevydržela čekat na těch 112 hodin, jo. I když si to můžete udělat a jít do práce a pak přijít. Ale mě to moc, zkoušela jsem to, ale moc mi to nešlo, takže já jsem ráda za droždí. A poslouchám jednu cukrášku, která i peče různé dobroty a to. A říkala, že chleba ze sušeného droždí nejlepší. Takže jsem to podle ní vyzkoušela, dělám to už 2 roky, je to super. Jako další jsem dostala knížku od kolegyně z práce. Já jsem si ji strašně přála a vůbec jsem nečekala, že bych ji mohla dostat zrovna od kolegyně, protože moje rodina moc tady těm knížkám nehoví, kromě teda mojí mamky, která si takovýhle knížky taky kupuje. A je to Továrna na sny. Když si přečtete knížku a podíváte se na film Továrna na sny, tak zjistíte, že je to úplně něco jiného. A hlavně vlastně je to o tom, prostě jednoduché kroky ke štěstí, které nosíme sami v sobě, ale neumíme je prostě vyndat ze sebe ven. A tady o tom píše slečna, která byla v Londýně, v Thajsku a na Bali a kde si splnila svoje sny pomocí různých technik a tak. Je to moc hezký. Takže Továrna na sny. A pak jsem měla knížku, tu už tady teda nemám, jak si správně přát. A to je taky moc hezká, to je podobné. Pak jsem si jenom z hecu vzala tuhle knížku, protože mě to docela zajímalo. Milion sledujících na sociálních sítích, na Instagramu a Facebooku. A napsali Brandon Kane. A vypadá taky moc hezky. Je teda jenom psaná, nejsou tam žádné obrázky. Takže takhle. A vypadá moc hezky. Stojí za to si ji přečíst. Už teda mám v půlce přečtenou, ale je to taková knížka, kterou si musíte přečíst dvakrát, třikrát a prostě si na ní přijít. Já se omlouvám, že si furt hrabu do těch vlasů, ale mě to prostě rozčiluje, když to nemám třeba v culíku. Pak jsem na Vánoce dostala od své nejlepší kamarádky a vlastně jejich dětí tak Kouzlo hlubokých rámečků, takovou výtvarnou knihu. Ještě jsem teda nic neskoušela, ale strašně mě to zaujalo. Hlavně jsou tam třeba i rámečky, když se vám narodí miminko. Tady si můžete podívat, tady ten domeček, ten je úplně perfektní pro takový ty igráčky, ty malé panenky nebo tak. To vypadá moc hezky. A jsou tam různý, jak si vyrobí. Jo, je tam papír, dřevo, nebo tady dokonce i mák, jo. Prostě takhle vypadá vevnitř. A myslím si, že to zvládnete i s dětma, hlavně když půjdete na podzim ven, natrháte si kaštany, listí, nějaký šišky a tak, tak myslím si, že tady dokonce máte i korek, nebo takhle. Vypadá moc hezky a jmenuje se teda Kouzlo hlubokých rámečků. Lizzie O'Brienová s Helen Atkinsonovou. Atkinsonovou, to je jak ten Mr. Bean. Takže tak. No a co úplně zbožňuju, to je poslední kniha. To je takový spíš na odreagování do vlaku, nebo to, nevím teda, jestli to bude dobré do vlaku, jestli se někdo nebude smát, si řekne, jaková mladá, ale já strašně ráda od malička luštím křížovky. S babičkou jsme luštili furt. Takže jsem si vzala křížovky, no a hlavně jsou to křížovky z devadesátek. Což mě hrozně baví, protože všechno z těch devadesátek, ty já jsem zažila, když jsem byla malá. Takže Tamagotchi, tady ten troll, to byl nejúžasnější věc na světě.
Tomu jsme dělali culíky, copánky, byly v různých barvách. Samozřejmě kazeta do kazeťáku a auto. No a vevnitř to prostě vypadá takhle, obyčejný křižovky. Ale je tam třeba, já nevím, první díly Melrose Place měli malou sledovanost, ale když do seriálu přišly zajímavější postavy a scénáristé vytvořili lepší zápletky, sledovanost stoupla. V Česku ho vysílala od roku 1995 televize Nova. Užijte si každý den trochu nostalgie a vraťte se na malou chvíli do 90. let. Vzpomínáte si na dobu šustáků, Tetrisu nebo elektronického zvířátka Tamagotchi? Vybavili byste si ještě Marka Vašuta v roli neohroženého detektiva Martina Tomsy či Českou sodu? Televizní pořad, ve kterém Petr Čtvrtníček, Milan Steinler, David Vávra a další herci nerespektovali ani jedno z tabuizovaných témat tehdejší české společnosti. Udělejte si pohodlí s šálkem kávy nebo dobrého čaje a připomeňte si, jaký byl život v devadesátkách. 365 švédských retro křížovek. Tak to je super. Nevím, jestli budu mít teda tolik času, ale určitě si nějakou vyluštím. No a to by bylo za mě všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že nám dáte like, odběr nebo nějaký pěkný komentář a my se budeme s Větuškou těšit na další týden, kdy vyjde video. Větuška už tady spinká, protože ona když ví, že něco říkám nebo poslouchám, tak ona taky poslouchá, až u toho usne. No. Víš, popíšku. No jo. Tak se mějte moc hezky. Pa.